Fotbal Praha, podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Tak máme tady vánoční díl. Ahoj Roberta, já zdravím Roberta Juska, fotbalistu, doktora, mistra světa, k tomu se dostanem. To je takový hezký mediální téma. Čau, ahoj, zdravím tě, děkuji za pozvání tady do pořadu na rovinu. Hele, četl jsem nějaký tvoje rozhovory a vím, že si občas něco vyslechneš na tom hřišti, kvůli si a tak dále, tak dokážeš mi tady říct, co nejhoršího si vyslech na hřišti. No, to, je prostě, to se furt opakuje. No. Jako, ten můj samototyp vlastně už od dětství jsem se potýkal s tím, že se ti všichni vysmívají, že jo? Mm -hmm. že jsi obrovský, přerostlej, že hraješ v té kategorii a že jsi starší. Teď tě furt kontrolovali mi registračku, yeah. že Jestli, z jaký kategorie jsem, že Tak to byla ta první část té mládeže, pak byla ta druhá mládežnická část, kdy zase jakoby jsem byl jakoby věkem třeba 14 a hrál jsem s 18 letejma tři tam šoupli do starší dorostu, že a tam byl úplně nešťastný z toho. Čtyři roky rozdíl a teď tam máš s nimi hrát. Tak, tak vždycky jsem se jako potýkal s takovými těma posměškama, jak vypadám, jak jsem velký, jak jsem neohrabaný, jak jsem jako nebo jako nevohebný, ale ono to je jako fakt těžký, máš přes 2 metry 100 kilo to těžiště, to ty fotbalisti jako neví, jako co je to těžiště, my se měli jako učit fyziku, že když máš nějakou jako vejšku, jak to těžiště máš vejš a jak máš to těžiště vejš, tak stačí ta malá jako malá energie násilí k tomu, aby si to, to, těleso dostalo jako mimo tu rovnováhu. Jo. Takže ono, když vyskočíš a malý kluk do tebe strčí, tak, uh, tak, tak prostě letíš. No. A je pravda, že si to mi říkali, když jsem byl v újezdu v, tý, v divizi, tak tam mi třeba řekli, no to, jo, to je jako já bych to písknul jako faul, ale ty spadneš tak jako nevohrabaně, že vlastně mi to přijde jako divný to písknu. Já říkám, no, tak s tím nic jako neudělám. No. Ale tak samozřejmě trefují se do tebe, snaží se tě rozhodit, je to taková psychologická hra, si myslím, i pak, že hmm. i v tom profi fotbale to je hodně psychologie, prostě, snažit se Teď, jestli... nějak jako vyvést z míry toho protivníka, no, tak ho prostě urážíš a říkáš mu, že je moc lustý je moc plešatý, je moc malý, je moc velký, je moc takovej, no, tak... Teď už jsi dospělý, je to asi jako v pohodě, ale co teda, když jsi byl jako to dítě, že? To jsem byl Já se vůbec dím, že jsem jako zůstal jako furt u toho fotbalu, já, že to fakt bylo jako náročný, no, to, to jako se vyčítám těm svým rodičům, že mě dali jako, jako na fotbal, jsem hrál volejbal, nebo prostě basket jsem hrál, nebo pak jsem chvilku dělal atletiku, tak to bylo jako dobrý sport, ale dřív to tak nebylo, že dřív prostě směl buď peníze, jak zhrál hokej nebo tenis, mm. A když jsi neměl a byl si chudák, tak si hrál fotbal, no. Tak jsem hrál fotbal, no. A pak už mi to vydržela ta vášeň pro ten fotbal vlastně. Ti jako motivuje prostě u toho zůstat a, a dělat to pořád dál, no. Je to horší od protihráčů nebo od diváků? Co máš pocit ty, ty řeči třeba na tu postavu? Hmm, já si myslím, že to od těch diváků je takový, mně se to jako nelíbí. No. Mně se nelíbí, jako s tím hráčem je to takový že si tam třeba trošku jako vynadáme, nebo ty fauly jsou někde, nebo ty souboje s některýma klukama takový drsnější, ale po, zápasy tom zápase s nikým ten problém jako nemáš. Hmm. Um, I se ti ozvou, že něco potřebujou třeba, tak to, je, tak, to je otázka, jestli se mu nemají problém, protože něco potřebujou že? to je, to je jedno, ale od těch diváků tě to jako štve, mě se to jako nelíbí. Já jsem vzal osina. Na, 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 derby, na, na, letnou minulý rok a, a tam prostě jste jedno z nebo Slávy stá, a tam prostě ty malí děti hřvou, rodiče nechají, prostě jenom nadávky, že proč se jakoby nefandí v tom pozitivním jako smyslu, že fandíš tomu svýmu týmu, dobře uděláš si nějakou jako srandu z toho protějšího, ale hmm. ve smyslu spíš nějaký jako satiry nebo nějaký uh, nějakýho jako dvojsmyslu nebo nějaký ale, alegorie, metafory, víš, jako že uděláš nějaký transparent. Já jsem jako Sparťan. A se mi třeba slíbal, jak na ty hráli slavě s tím římem a udělali to a ve slavě to vy prostě přijde, to je super, takhle to děláte, ale to, že si vezme pět tisíc no, jako lidí z s partámi přijde jako prostě špatná, špatné nastavení jako mysli v tom, jakoby, ty české společnosti a v tom prostředí, no. Jaký je nastavení tvoje, když teda jsou nějaký tyhle nadávky, tak tvoje odplata je asi tím výkonem nejvíc, nebo občas si ulít třeba, oplácel si něco, nebo opravdu se soustředíš na ten fotbal a už se dokázal za ty roky od tohle odprostit? No, tak někdy ty souboje ti jako štvou, že e, prostě jsou tvrdý na tebe a jako byš štvetě to, že ještě ti někdo pokope a ještě na tebe nadává, tak jsi to jako nešťastný. Já spíš udělám ty fauly jako takový ty bolestivý, udělám, že to udělám v omelem, to jako by kdy když mám přes dva metry, a tak tím loktem nějakýmu 170 cm jako prckovi, že ho dám a on ještě pak hrozně jako brečí, ale přitom mě nakope sám, no, že že v, třeba v té kopanině, ten, tam je ten stoper, že ho z toho vyhlasu, teď konci fotbal pro rozhovor, ten byl super, ten ti naloží a přijme jako rány úplně jako bez problému, jo. Ale tady v Česku je to takový jako pokopat, ale vlastně nikdo se ti jako nesmí dotknout, ne, no tak to jakoby tomu pak nerozumím, no. Hele, ale posledních podle mě dvě sezóny jsem dostal žlutou, to jsem koukal do statistik, tak e, možná si nevedá všechny zápasy, ale i tak, jako, tak e, snaží se třeba vycházet z toho, že nechceš folovat, opravdu jako, ani taktický foly a tak dále, že to jedeš bez žlutých. Jo, tak já si myslím, že tu, tu žlutou někdy dostaneš takový tý míry jako na hecovanosti, nebo hmm. někdy třeba, když jdeš do toho golmana jako hodně jako netakticky, a to už si dávám pozor, jakože často s těma golmanama mám, přijde mi jako takový vztah, že mu řeknu, hele, dobrý, nejdu tam, jo, když to je takový balon, tak jo, možná z jednou z deseti případů bych dal gol, že bych tam byl dřív, ale devětkrát by to dopadlo takže se oba dva jako prostě zraníme, jo. takže mu třeba řeknu, že tam jako nejdu, nebo to. A pak mám pocit, že s těma rozhodčíma mám jako dobrý takový vztah, kdy mi řeknou třeba, co už je zahranou, nebo není, že, že když hmm. jako s nimi komunikuješ, tak je to dobrý. A ty rozhodčí, když s tebou komunikují, vysvětlují ti, říkají ti, jo, tak prostě někdy udělají chybu, tak řekneš, jo, dobrý, nebo řekne ti tady to už je takový falu třeba za hranou. Ale snažíš se jako neoplácet, no, snažíš se jít jako, oni si to někdy ty mladými přijde hodně, jako dně pletou, jako že hrajeme důrazně, neznamená faulujeme nohama na kotník, vlastně. ale hrajeme prostě důrazně tělem, no což mě jako by vadí, no. když se to děje i, i od nás, třeba z týmu, ty, když já někdo udělá takovýhle faul, tak mu řeknu, proč to dělá, tak to udělej jako, takže v souboji o balón mu dáš tělo, rameno, dobře, bude to třeba faul, ale není to, že mu jdeš na koleno nebo na kotník, jo. A když jsme mluvili o tom klandru, že nesnášíš u těch diváků ty hlášky, tak nějaký klandr pro tebe fakt jako nechutnej, kde jako jsi jako řekl, ale tam nechci hrát, prostě tam mě to jako nebaví. No to vždycky, Závisí na tom, jakou hraješ tu tu soutěž a jak zrovna se s kým se pereš, třeba o ten postup, nebo hmm. nebo seš nahoře, ale jsou takový jako klandry, opravdu řekněme, nepříjemný, třeba na Zbraslavě je takový nepříjemný klandr, v Lipencích je takový nepříjemný. Jo, Lipence, to je to to jsou hodně hle, znavený, no. Tyhle jako, ty jako... U spory takhle dole hezky. No, no jako. tyhle ty jako, tyhle ty místa jsou jako výhodně, nejsou moc přívětivý jako na to na ty diváky. A ta z Braslav, ta byla v, v té své době, jsme s nimi bojovali v sátřídy dny e, o postup do přeboru. A to bylo jako nepříjemné, to bylo vždycky jako vyhecované zápasy. No. Když dáš třeba v takovém zápase ještě na takovém hřišti, tak máš takový tu satisfakci, že se třeba běžíš tam radovat, nebo si to vůbec neřešíš, jako jedeš to svoje. Já si myslím, že bys se směl jako radovat a neprovokovat. Hmm. No. Jako, hmm. nemáš jako cíleně provokovat, ale jako já moc nerozumím těm, jako, když někde ty fotbalisti jsou a pak dají ten gol, že jako se hrozně omlouvají. Já tomu moc jako, jo, můžeš se jako zaradovat, hmm. jako, že jsi dal gol, ale nebudeš to nějak jako horentně slavit, víš, jako nebudeš dělat nějaký jako velký jako představení, ale tak jako zaraduješ se s kamerou, jako s těma spoluhráčem, že zdal gól, ale ale s nějakým respektem vůči tomu jako soupeři. V no. fotbal si dlouho, i v přeboru, tak dokážeš třeba říct ze svýho tu úroveň, jestli ti to přijde, jako, že se to zlepšuje, zhoršuje, kvalita hráčů, zápasů? Mně to přijde, že se mění, jak se mění ten styl těch fotbalistů ve světě hmm. a styl toho fotbalu, tak vlastně ty mladí, co dorůstají, tak se to jakoby mění. Je to všechno mnohem jako rychlejší, pohyblivější, jako oni jsou, ty kluci jsou menší, takový dravější, jo, když vlastně vidíš ty kluky z motorletu, z Žižkova, nebo na tempu, tak jsou to všechno jako štírci, už jako mizí takový taková ta devítka, ten, ten, prostě člověk, ten útoční hmm. do toho vápna, už hraje ten, no ten systém se jako mění, že máš vepředu tři, kteří jsou všichni technický, běhaví a teď se různě rotujou už nemáš jako tolik, že bys měl toho hroťáka, který by byl v tom vápně a dával ty góly, že V tom světovém fotbale už máš jenom Halanda, hmm. a pak už skoro nikoho ani jako nevím, kdo by ještě Harry Kane, no, máš tři takový jako Kane s Levandovským jsou starý už, tak máš jenom Halanda jednoho, který jsou opravdu jako devítky jako prostě v boxu a a dávají góly hlavně u to vápne, No. jsi do přípravy a ty tam přijde nějaký přesně dorostenec k vám, který už je od tebe jako 18-17 let, tak uh, říkáš si, že už jako je čas pomalu končit, nebo naopak jako tě to ne, motivuje? naopak, je, tě to jako motivuje prostě furt pracovat, jako snažit se a třeba mu jako víc pomoct. On se ta generace jako mění, takže dneska s nima, těma, těma 18 a musíš víc mluvit, aby se nenaštoval, aby hmm. se neurazil. A když jsem přišel z chlapu, teda do chlapů z dorostu, tak Jo, to bylo něco různýho, že jo. Tam, tam, jsme všichni, všichni jsme tam trpěli, jako mladý, ale jako neodradilo nás to jako odejít. Představa, že se jako dneska vlastně chováš k těm jako mladým, jak se chovali k nám, tak bys moc neuspěl ty kluci by nehráli. Takže naopak by si měl jako pomoct těm mladým, že jo? jo. Víc jim jako to ukázat, jako co je důležité, co není, být jim spíš nápomocný. To mi jiná, no? Trochu, je, je to jiný, no. Ale je to je jen o tý jako komunikaci s těma s těma jako lidma mluvit. No. A to musí být i od těch jako trenérů, že pokud jdeš takový ten starý styl, prostě takhle to bude, takhle to je, tak ty tam vznikají takový podle mě jako třecí plochy zbytečně hmm. a vlastně není strana ani na, nebo není chyba ani na jedné straně. Jo. Je to o tým jako vzájemný jako diskuzi a komunikaci. No. Podcast Fotbal Praha jak se na tom teď ve svém věku, jak si cítíš třeba na tom hřišti, jestli se cítíš výrazně pomalej, než před deseti lety, hraješ to zkušenostma, nebo jak se teď cítíš? No, já si myslím, že teď mám třeba tak jako kondici takovou jako největší, co jsem jako kdy hmm. měl, jako co se týká toho oběhání. Chybí ti ta dynamika, ta rychlost, to jako ztrácíš, ale dřív jsem tu, tu takovou tu obecnou kondici tak neměl, jo. to... Hmm. To se, myslím, že s věkem mění. Samozřejmě ztrácíš takový tu výbušnost, Jasně. ale snažíš se být víc platný pro ten tým. Myslím si, že Dřív jsem dával třeba víc gólů, ale nebyl jsem tak platný pro tým, jako třeba teď, kdy se snaží hrát víc jako týmově a, a, a strhnout, strhnout ten tým, než, než to, že dáš gól, nebo že na něj nahraješ, No. Sleduješ si statistiky hodně, víš třeba, kolik si dal gólů přeborů, nebo zapodolí za, za chlapy? Ne, to uvědomuji, Jako já mám takovou statistiku, že podle mě v, podolí jako v Ačku třeba jako přes 200, 250 gólů určitě jako mm. od těch soutěžních mám, že v podolí jsem v té mužské kategorii třeba 15 let, byly sezóny, jsem dal přes, přes 20 gólů za sezónu, teď třeba už tolik ne, ale určitě jako taková statistika komplexní by byla zajímavá. No. Teď na podzim si dal všechny góly během dvou týdnů, během tří kol, vlastně a dvakrát po góle, tak to bylo nějaký dobrý období, jestli se no, ale tak předtím mě tam trenér moc nedostával příležitost, takže jsem nehrál. Tam byly jako horší výsledky, jak jsem pak dostal příležitost. Povedlo se mi pár zápasů a pak jsem se bohužel zranil. Takže ono, to bylo i tak rozdělené jako na takové třetiny, kdybych řekl, že těch prvních šest kol jsem nehrál. Pak jsem pět, šest kol vlastně zase hrál a teď ty poslední tři kola jsem byl zraněný. Um, takže jsem nemohl už jako pak nic přidat. Dal si hetrik k Třeboradicích tak, uh, a vyhráli jste asi vlastně důležitý zápas, tak máš v sobě pořád i v tom věku to, hele trenére, teď bych měl hrát, koukej, dokážu dát tři góly. Ne, tak je to jeho zodpovědnost, jo, to, toho trenéra jeho nějaká, nějaký, nějaký rozhodnutí, který jako musíš i, když mě tolik, kolik mě, mám za sebou tolik, co mám, tak jako musíš to respektovat, můžeš být třeba naštvaný, nespokojený. A pak je to jen o té jako komunikaci, ale prostě to respektuješ, no, jak on se rozhodne, tak musí tam být furt nějaká úcta vůči tomu, vůči tomu trenérovi, aby to by měla být vždycky, vždycky v každém tom manšaftu by takhle měla být, že, že to respektuješ a, a, je pak jenom na tobě, jak se s tím jako poradíš, no. Ten trenér může jenom pomoct nějakou komunikaci, že ti to jako dovysvětlí, no. Co se stalo těch třeba, že si dal hitryk. Oni tě znají, takže o to víc zvláštní, jestli tě nehlídali, o to víc, jako, nebo ti to sedlo zrovna? Ne, jako cítil jsem se dobře, cítil jsem se dobře, dostal jsem tam dobrý balony. vlastně to bylo v takovou situaci, kdy jsem dostal důvěru, to bylo jako super, že mě tam vlastně trenér nevystřídal, že, že vlastně vystřídal toho druhého útočníka, mě tam nechal, tak člověku to dodá, to, tu, tu jako důvěru, že hele, on tě tam jako nechal, věří ti a pak na jednou šup dáš tři góly, je to hrozně... V tom přeboru je to hrozně důležité, jak se jako věříš, jak jsi jako nastavený v té hlavě. Dělá to 70-80% toho výkonu v té, soutěži. Jo? Když ti trenér věří, když máš dobrý období, když, když tě hráči povzbudějí, když to je pozitivní atmosféra, tak najednou hraješ jako líp. A, a pak se ti povedou spoustu věcí, že jo? Když jsi takový, že měl bys něco, víš, jako předvíst, jak je to třeba, musí to být v těch vyšších soutěžích, dostaneš příležitost, teď máš něco předvíst, tak je to hrozně jako stresující a, a my pak na to tady nemáme kvalitu, nebo já na to nemám kvalitu, abych najednou jako čtyři hráče a ještě nahrál a ještě vystřel z zavápne. No máš jako dny, kdy jako když na zápas a vlastně už víš, jako, ale to dneska se necítím dobře, jako co s tím třeba, nebo? Já mám protože se necítím jako vždycky dobře, takže vždycky jsem unavený po službě, nebo z rodiny, nebo jsi polonemocnej, nebo tě něco bolí, takže jako ten stav, kdyby mě nic nebolelo, byl bych vyspalý, cítil bych se dobře, ten jako nenastal. A je to jenom na tom, jako se si to by jako říct, že zapomeň na všechno a pojď teď tady si to jako užít. No. A teď ti tohle líp v tím věkem, jako že mm. tohle to si říkáš, jako že to zní jednoduše, ale jako tak jednoduchý není. Mě prostě třeba jako všechno sere v práci, nebo prostě vlastně <laughs> jsem na straně, tak když na ten fotbal jako Myslím. si odpočnout, jo. A ne ještě, abych se tam jako rozčiloval na fotbale. No. Obecně, víš, jako, že prostě je to, když jako té emoce ze sebe jako dostat, no. Podcast Fotbal Praha. Když mluvíš o radicích zmiňoval si několikrát, že tě vytáhli z vody doslova před lety, tak co to bylo za období, co se tehdy vlastně stalo? No, to je, no, bylo to... Prostě člověk má někdy v životě tak bývá, že máš na něco nějaký pohled a teď se úplně třeba jako nejsi schopný jako stotožnit s pohledem někoho jako druhého, tak je někdy líp si od toho dát třeba jako trošku odstup a získat nějaké jako zkušenosti někde jinde a, a, pak se jako v klidu jako vrátit, takže tam to bylo tak, že mm, to si ty třeba radice mi nabídly jako možnost, abych jako hrál dál fotbal, já už jsem chtěl s fotbalem se jsi takový skončit. takový diplomat, takže v Podolí jako si chtěl jako odejít z Podolí, jo? bylo to tak, jako, že jsi no, tam nebyl to, spokojený. Bylo to tak, že prostě to nebylo úplně ideální no, na Podolí, uh, ale bylo to samozřejmě by mojí měrou, jo? nebylo to jako, Nikdy to, většinou to není jako jednostranný, že někdo udělá chybu, jo? ale prostě jsem to viděl jako jinak, eh, tak jsem prostě musel jít, protože se to neslučovalo třeba s, z s z názorem někoho jiného nebo s pohledem někoho jiného ani jsem ty názory třeba, nebo ty myšlenky neuměl úplně dobře jako říct, víš, jako furt se jako hmm. učíš i v té komunikaci, jo? že okay. jsem to třeba špatně řekl ve špatnou chvíli, špatným způsobem, jo? že ty vezmeš nějakou jako myšlenku, která je v podstatě jako docela dobrá, ale řekneš ji v blbou chvíli, po špatný nějaký jo. situaci, pak se to úplně jako by vlastně otočí proti tobě, tak tím se jako člověk učí, no, být jako takový diplomat a vědět, kdy co říct a jakým způsobem a, a, jak to jako prezentovat. Vždycky no. něco, všechno špatně pro něco dobrý, skončil se nakonec v újezdě, hrál divizi, tak uh, byl to nějaký takový ten strop tvůj, jako kam se dostal, jako že jsi říkal, jo, ale tohle je fakt dobrý, to, to chci zažívat. Jo, tam, v podstatě mě mrzí, že jsem, já jsem, když mi bylo 19, tak mě vlastně Jeřábek chtěl do admiry mm -hmm. divize. No a já jsem šel na medicínu a prostě jsem se toho jako zalek a řekl jsem si, že radši budu jako studovat a hrát si jako v a -třídě tehdy a mm -hmm. budu mít jako tu myšlenku hrát jako, snažit se vykopat přebor a hrát na podolí, než abych jako se někde jako o něco jako snažil bojoval. Ale rozhodně to jako mrzí, protože Jeřábek mi jako pomohl hodně fotbalově mm -hmm. i lidsky. Jako musím říct, že jak mě třeba radit se vytáhli z takového toho, že jsem jako někde furt hrál, tak ten jeřábek jako by mě úplně, jako jsem úplně rozkvet a, a, ta komunikace s ním byla jako super a celý ten tým na tom jezdě je nastavený jako hrozně dobře. I dne, do dneška, když tam nehraju, tak s ním mám jako dobrý vztah a, a, mají tam jako dobrou atmosféru, která, která je o těch jako lidech. No. Takže se tam rád jako vraci mezi ně a, a Jeřábek to prostě dělá jako dobře. No. A pak nás hrál čas teda vrátit se do Podolí, nebo? Jo, tak já jsem na Podolí od 6 let, no, tak přes 30 let tam jsem, nebo byl bych tam skoro 30 let teďko, tak to je jasný, že se mi tam chtělo jako vrátit tak chtěl jsem tam zakončit tu fotbalovou kariéru a chci tam jako, chtěl jsem tam hrát a, a to právě bylo o tom, že jsem jako odešel tak se neodešel jako nějak jako úplně vezlím, víš, jako že by se s někým jako úplně mm. pohádal, Prostě to bylo v takovém jako relativně dobrý atmosféře, tak se pak jako můžeš vrátit, a vlastně jsem se se vrátil a a jsem rád, že tam hraju a můžu jako přispět ještě k tomu, aby to podolí bylo jako v přeboru a trošku se tam nastavilo nějakým jako ještě, ještě o malinko třeba lepším směrem, aby to, aby to fungovalo a pak abych si mohl říct, že už můžeš skončit. Mě pobavilo, že hraješ normálně se sedmičkou, ale že ji na tebe nemají velikost. Takže... Nemají velikost, no. Tak, takže pět, máš pětku a to tak bude dál, nebo? Já jsem si dělal srandu, že když jsem z podolí odešel, tak oni už nechtěli, abych se nikdy vrátil, tak sedmičku udělali Mko nebo Sko, nebo já nevím, mm -hmm. to to udělali, protože Samozřejmě, kdybych se vrátil, tak bych zase chtěl sedmičku, nebo když jsem se vrátil, tak jsem chtěl sedmičku, ale ono jak stárneš, tak už to je pak jedno, s jakým hraješ číslem. Podcast Fotbal Praha Máš počítáno, když ne přesně goly, tak kolik spoluhráčů si měl u sebe v ordinaci? Jo, bych řekl desítky až stovky, jo, už. A protihráči hráči, versus spoluhráči, je to jako poměrově stejný? Hmm, to bych řekl, že to je víc těch pro, protihráčů, že? protože samozřejmě je to ze spousty klubů, hmm. pár různých hráčů, ale to vždycky je to o, o tom, že se ti někdo jako ozve, no, něco, něco jako se mu stane. I v Praze je těch jako lidí, těch ortopedů jako spousta, takže samozřejmě to je nějak jako rozvrstvený, rozdistribuovaný a každý má trošku jinačí jako filozofii. Já vždycky říkám v ambulanci, že jako tak někdo fandí Spartě, někdo slavy a jako není to špatně, že jo? Tak i ta léčba v té medicíně je taková, že to prostě vidíš nějak, ale někdo to jiný vidí trošku jinak, ale to neznamená, že je to špatně. No to tady to v tom fotbale, to je stejný ve všem. A co bys poradil teda nějakému hráči, protože to řeší se podle mě hrozně moc, mám něco z kolené, ty jo, doktor mi říká za dva měsíce, mám čas a tak dále, tak jako mají volat tobě, to je asi taky z toho zblázníš, ne? Jako, taky asi máš čekačku docela slušnou. Jo, tak no vždycky se snažíš, te, snažíš se nějak vít jako vstříc, no, aby to rozlišit. Víš to většinou je to problém, že e, to člověka bolí dva měsíce a pak najednou to chce hned řešit, že ho, jo, když máš jako úraz a stane se ti něco, že teď před dvouma dnama jsem špatně šlápnul hmm. mám na teklí koleno, mám tam třeba krev, tak se snažíš to jako vyřešit hned, ale když ho to prostě po něčem bolí, jako dva měsíce, tak se mohl ozvat během těch dvou měsíců, jak je to těžký, pak mu najednou hned jako víc střít, že Zůstáváš někdy po tréninku díl, jakože spoluhráče pak ošetřuješ v kabině a tak dále. Ne, ne, já musím ošetřovat doma zase svoje děti, takže to je, to já jedu na směny, víš, pracovní směna, fotbalová směna hmm. a rodinná hmm. směna. Takže se spoluhráčům říká, že ale musíš do ordinace jako tehdy a tehdy jako mají smlu. Jo, no, tak je to lepší, protože v té jako v, v kabině to moc jako nevyřešíš, no, tak nejkoukneš, no, řekneš, hmm. co by to mohlo být, to je taky jako spekulování, no, tak. Nějaký zásahy na hřišti, že si jako na hřišti, někomu to jsem, to jsem měl kdysi právě, třeba jsem zašíval někomu hlavu nějakou i cenu fair play, jsem za to, to dostal, ale vlastně mi to nepřišlo, asi tak fair play mi to přišlo taky jako normální, no, že je, že, že, mu jako pomůžeš, no. Takže už jako o tobě vědí soupeři, že prostě, hele, ty tam pomoct tady se něco Jo, stalo, tak to je a... jako příjemný, když se v tom prostředí fotbalovým s těma lidma jako znáš hmm. a... Tak ti znají, tak jako pozdravěji ty lidi, tak je to jako příjemný. Jo. Já, už to jako, já už si ty návštěvy těch manšaftů, jak jsem starý, tak už se to jako užívám. Víš, že tam jako přijedeš, teď už tam znáš ty funkcionáře on dřív hrál, a teď už je to funkcionář Krásně. nebo je to trenér, nebo už tam už tam spíš jako nehraje. Tak je to jakoby fajn vlastně po té Praze cestovat a spíš se s těma lidmi potkat a už je to takový to balancování hmm. jako a, a v klidný rozjímání a užívání si toho, no, že to už není taková jako hysterie. Jak si lídáš svoje vlastní tělo, protože já třeba vím, že bylo hrozný protahování, prostě vždycky mi to říkal, každá rehabilitace, hlavně se protahujte, že jo, musíte to prostě dělat, pomáhá to, tak jak ty v tomhle si důsledný, protože ty víš, jak je to důležitý. A no. Já to těm lidem říkám, ale sám s tím mám jako problém. No. Měl bych to dělat mnohem víc, mnohem víc bych měl posilovat, mnohem méně bych měl pít alkohol, mnohem méně bych měl jíst, mnohem méně bych měl <laughs> jako nespat, měl bych víc spát, měl bych víc cvičit, víc běhat, no, tak to vždycky jako víš, ale ta aplikace je samozřejmě jako složitá někdy, no, víš, že to je jako, máš z toho, dobře se radí, už se to pak jako dělá, no. Když máš nějakého spoluhráče teda u sebe v ordinaci a pak ho vidíš na tréninku, tak si jako hlídáš, jestli to dodržuje a tak, nebo? No, tak nehlídáš, tak vidíš, že, mu to je jedno, co mu říkáš, no. <laughs> Takže už mu to pak že neříkáš. Nebo jako něco řekneš a on stejně jako si jede svoje, no tak ale tak to tak bereš, to ta nemůže být jako naštvaný. No. Zmiňoval jsem, že jsi mistr světa ve fotbale, tak bylo to v národním týmu doktorů, mm. lékařů. Tak jak takhle turaj probíhá, jaká je tam třeba i atmosféra, ty diváci a tak dále. Jo, tak možná vždycky to je v nějaké jako zemi, teď se to jako nějak střídá každý rok, mm. teď to má být v Austrálii. Teď on už tam nehraju, já dřív jsem tam byl, dneska už je o to velký zájem mezi těmi mm. že už musíš jezdit na ty kempy, a musíš se jako účastnit těch srazů, takže vlastně pak i z toho je ta nominace, hmm. což já vlastně, když sloužíš a pak jako hraješ, tak vlastně to furt věnuju pořád ten čas tomu klubovému fotbalu, než abych jako odjel vlastně na třeba za tu sezónu na dva víkendy pryč na ten sraz těch doktorů. No. Takže tam oni častokrát nejsou ty nejlepší, ale spíš ty, co to prostě stíhají. No, jasně, tak ty, co si pro to udělají čas, hmm. že jo? No, tam ten, ten nejlepší, tam ten hráč byl ten Honza Vojáček, který vlastně chytal za Olomou, Cilingu má nějaký start hmm. a a to je jako super golman, ale prostě na to není jako prostor a je jako logický, že tu jsou pak ty lidi, kteří tam jako na ty srazy jezdí. No. Ale jako chtěl bych tam zase vrátit, že tam je, tam vlastně musíš naplnit v té v jedenáctce kvotu jako hráčů, který je na 40 a který je na 35. Jo, tak máš, Takže vlastně jak stárnu, tak se vlastně stáváš jako atraktivním, když ještě jako jsi schopný běhat a nezraníš se. No. Takže se tam možná ještě ukážeš. Jo, chtěl bych, chtěl bych zase se tam vrátit, ale to bude moc být třeba v tom čase, kdy už nebudu hrát na té klubové úrovni. No. Podcast Fotbal Praha. Celý život si zvyklý být v podolí, ale měl jsi tam nějaký ty hostování, hmm. tak jaký to třeba bylo jít do nové kabiny, protože jsi to vlastně moc neznal, tak jaký tohle je pro tebe? Tak je to příjemnější, protože máš nějaký jako nový impuls, je to nový prostředí, no, přicházíš tam z nějakou jakoby pověstí, ale nejsiš tam jako nějak zaškatulkovaný, takže, takže je to takový jako, je to vždycky ti to dodá jako takovou energii, mi to vždycky jako dodalo, proto jako pak dál hrát, no. Jako vůbec mi to nevadilo někam jako jít. Jediný, co je, si musíš jako v tom mladším věku vyrovnat tím, že bys měl dávat góly a teď tě najednou třeba nedáváš, nebo... Hmm. Tak, tak, to třeba může na tebe být taková jako deka. Ale většinou to bylo takový, že, že už si potřebuješ jako vyzkoušet něco nového. A vlastně si myslím, že to je jako, jako dobrý, jako, že to dává jako smysl občas někam jako jít, aby se jako vrátil a, a, klidně bych i ty hráče jako obecně v těch týmech jako pustil, protože když někde tak získáš zase nějaké jiné zkušenosti, zjistíš, jak nový hmm. tréninky nebo jak by to šlo dělat jinak, jako být zase na jednom místě jako celou dobu tě hrozně jako omezuje. Mluvil jsi tady o tlaku, na to, že jsi seděl pod tlakem trošku s těma golama, tak hmm. máš to takhle hodně, jako že jsi útočník, jako že si třeba hodně závazku nedal, gol, že už musíš? No, je to, je to stresující nebo zavazující, no, jako když. Uh, musíš dát ten gol, nebo teď ten tým na tebe spolíhá, že jako a teď se něco má stát, tak aby se to stalo jako z tvé strany, že kdo jiný by to měl jako strhnout, no, tak je to těžký samozřejmě si s tím jako poradit, no. se teď řeší třeba chorýho, zákroky a tak dále, útočník Plzně, tak uh, máš takový malý útočníka soucit, nebo si říkáš, tohle je fakt prase, ty prostě tohle přece nemůžeš ani neohrabaně udělat. Jo, no, nechápu to. Myslím, že to děláš schválně, no. Jakože, to jsem říkal vlastně před chvilkou, že vlastně máš ten rozmysl, kdy tam jako půjdeš. Ale zase to dobrý útočníka dělá to, že tam jdeš, no. ale bohužel se to někdy stane takhle, že prostě uděláš takovýhle zákrok, no. Ale myslím si, že mnohdy to jde jako se tomu vyvarovat, no. Týho kamaráda Petra Viktorina jsem se minule ptal na nejlepší zápas nějakého kariéry, nebo mm. vůbec na co vzpomíná, tak máš taky takový nějaký v hlavě. Jo, jednou v dorostu jsme hráli finále poháru s Bohemukou a prohrávali jsme, myslím, 2-0. A já jsem nějak jako nebyl v, jako v základu a pak jsem tam nastoupil, dal jsem dva goly, jeden nahrál, hráli jsme tři dva. A když teda ten opačný po nějaký jako zápas, který už si zapomněl a teď se na ní vzpomeneš a nechceš na ní vzpomínat? No asi, já jsem v žákách ještě chytal mm -hmm. a... To jsem, tam právě byl, byl jako na soustředění s starším dorostem a nějaký hráč si tam jako splet tu moji hlavu a s balónem a vlastně jsem nějaký otřes mozku a, a, a bylo to takový, že jsem vlastně od té doby už jako přestal chytat a to byl ten zlom, kdy jsem vlastně jako se vykašlal na bránu a začal jsem hrát, že jsem měl jako strach, no. A bráně se nebylo od té doby? Ne, no tak jako občas ze strany tam jako, ale do těch 13, 14 jsem jako chytal pravidelně a pak jsem začal ne. jako hrát v poli, no, od 15. No. Měl jsi nějaký jako golmana, jako, na kterého rád vzpomínáš, který byl fakt jako jinde než ty ostatní? Hmm. Většinou to je, že třeba u nás podlí, že Michal Vondrka, mm -hmm. to byl vlastně Branka Slavě, výborný golman, ale prostě malý, no. prostě... Ale dobrý. Ale dobrý, má prostě 170 cm, kdyby měl 195 nebo 190, tak nikdy nebude v Podolí, že jo? měl by tu kariéru jinak. No. Že v Kolovratech to... je vlastně Milan Béber, taky no, jsme ho ten, ten je výborný, taky jsme měli Skelly, na skvělý, skvělý golman, hmm. skvělý kluk, to mám rád. Chytá výborně. Já ale... si proto, že Davida Šopa jsme měli na Zličině, vlastně famozní kluk, skvělý no, golman. Oni jsou mrštní, jsou, hmm. mají jako takový ten cit pro tu hru, mají ten reflex, yeah. ale samozřejmě ty centimetry tam pak jako chybí, že jo, dneska tam parametry 190, Goalman aby byl vysoký a ještě, jak jsme říkali, hrál nohama. Jak máš sobě takový tady když Goldman fakt, nebo někdo z obrany někdo fakt něco zazdí, jako tak jako fakt hodně pozbuzuješ a tak dále, nebo jsi vnitřně naštvaný? Ne, myslím si, že dřív jsem třeba byl takový jako někdy negativní, ale zase s tím, s tím věkem je to o tom, aby to bylo jako co nejvíc pozitivní, aby hmm. si se jako co nejvíc jako podpořil, no s těma golmanem, jak jsi říkal, tak Bojčukově z újezda jsem nikdy nedal gola. Jsi jsem mě dělal srandu, i pak když jsem byl v tom ujezdi na tréninku, tak jsem třeba měl 30. trénink na ujezdě a furt jsem mu nedal gola, že jo. Tak to bylo hecování pak už. No nedal prostě, ne, nebyl jsem schopný no, dát. Podcast Fotbal Praha. Jak to je třeba umělka ve zůstráva, jako odborník, jako říká se vždycky, hele, mládež by neměla být moc na umělce, je to tvrdý na klouby a tak dále, tak jak tohle vnímáš ty? No, no teď, teda, včera jsem měl jednoho kluka z ten je po, po jako replastice vazu. A chazí, jaký mladý? No, no, takový mladší řekněme, mm -hmm. to je Čmelík, ten vlastně hráli, myslím, v Pardubicích druhou ligu. Mm -hmm. Takže jako, hrál vysoko, byl ve Spartě. A, a ten, jako prostě taky tu kariéru mu ovlivnilo to, že prostě se zranil. A ten třeba na tu umělku se mu doporučil, ať chodí jenom v tarfách, jo, protože ty kopačky, a ty umělce ti zadrhnou a tím jak ti zadrhnou, tak vlastně to tělo ti pak jde do rotace oproti té noze mm -hmm. a spíš dojde k tomu poranění těch vazů v koleni nebo v kotníku a je lepší, když ti to jako uklouzne, takže vlastně vem si radši tarfy a uklouzne ti to dobrý, mm -hmm. ale spíš se jako nezraníš, jo. Když jsme byli s doktorama na mistrovství světa ve Španělsku, tak tam jsme hráli, v asi, na, na umělce. Nebo to mistrovství probíhalo tam. A tam před každým zápasem a v každý půli to prostě 10 minut kropili, Myslím. aby ta umělka byla mokrá, aby byla vlastně jako klouzavá. Ono by se to taky mělo dělat, že vlastně ty tu umělku jako skropíš aby vlastně ti trošku jako by měla sklus Myslím. a aby trošku Myslím. jako uklouzla, a pak když na to v kopačkách a třeba ti to jako uklouzne a to... O to zranění nemáš. Já mám hrozně moc pacientů z florbalu, uh -huh. protože tam jak ty boty vlastně a ta palubovka, to se fakt oni zastaví na milimetru, tak oni se zastaví, ale to tělo jde dopředu, jde dál a do nich někdo vrazí a hrozně moc teď mám jako úrazu kolene právě jako z ligy z florbalu, tady z toho. že Vlastně jakoby to obutí a ta palubovka je tak dobrá, uh -huh. že to riziko toho zranění je tam velký. No. Co, což ta škvára byla v tom nejlepší, ta prostě uklouzla těch to zranění těch kolen a kotníků takový nebylo. Byl si sice odřený, ale vlastně ti to jenom uklouzlo. Takže to nemáš tak, jako, že by si řekl vedení do trenéru mládeže, že hele, ještě měsíc na trávě prostě s těma žákama, protože prostě ta umělka pro ně hmm. není dobrá, to jako hmm. není tak hrozný. Ne, tak když jsi na ty umělce, tak, ta, pak to musíš jenom jinak kompenzovat, jo? že pak mm -hmm. ty děti, samozřejmě ty dospívající z těch klubů jako chodějí, třeba na bulovce k nám chodí jako sadmiry, různě s bolestma kolen a, a pad tak to mají samozřejmě z toho, ale to je jenom tím, že oni pak neznají žádnou jako regeneraci po a jak třeba mají si jako ještě pomoct jinak, než jenom, že chodí na tréninky. No. Možná ti dám ještě jednu poslední otázku příjemnou. Jaký hřiště v té Praze máš úplně nejradši? Jestli to je to podolí, nebo máš nějaký jiný trávník, kam, kam, jezdíš rád, že tam dáš vždycky gol, jestli tam daří? No, podolí si myslím, že je tak jedno z těch tří, pak se mi to líbí na Konraticích, mají hmm. hezký jako areál, hezkou jako trávu, tam jsem mi hrál chvilku. Tak je dobrý to je dobrý mám... nadlet z té hospody, ne? Jo, jo, tam, se mi to, tam, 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 mi to přijde, jako, že, to je, že to je fajn. No. Hmm. A to třetí? Třetí, o to... <laughs> Říká jsi tři, tak mě. <laughs> Braník má ta hezký jako prostředí. No. Hezký prostě to se mně líbí. Jako tam, tam to hezky vypadá. Tam tři hřiště. Jak tři hřiště, mají tam jako to zázemí nový. To má hezký. Super. Teď ti popřeju krásný svátky. To je taky. Krásný Vánoce. Teď máte ještě tu pauzu dlouhou, tak ať mám to utíká ta příprava. Hmm, tak... Nesmíš přestat. Když jsi starý, tak nesmíš přestat. Takže já běžky běhat, trenažéry. Když řeknu no. Musíš na kolo, zerskou, no. Jsi na, trénažer, na kolo a běhat, protože jakmile přestaneš, tak už se do toho nedostaneš. No. Takže zimní přáteláky všechno absolvuješ. No, tam mám problém s rodinou, která samozřejmě už je naštvaná, <laughs> takže tam musím najít nějaký. Minulý rok jsem si dal pauzu, tak letos docela dlouhou tak letos to musím dělat nějaký kompromis, že něco vynechám na začátku, ale pak od nějakého soustředění bych chtěl se zapojit jako naplno. Závěrem tě ještě musím pochválit, byli jsme se zase hezky oblečeš a myslím, že to je na jedničku, takže no, sledují nás hodně i, i, dám, takže to můžu okomentovat na komentáří. No, komentářích. Dobře, to by děkuji děkuji. Tak běž, běž, do služby a Jdu. se vlastně nemocnice a děkujeme. Tak jo, díky, ahoj. Podcast Fotbal Praha.